Takže my jsme tady s historkama z Tinderu. 2. Prosím vás, je tady někdo, kdo netuší, co to je Tinder? Když se vám někdo líbí, takzvaně ho swipenete, hodíte doprava. Když se líbíte i vy jemu, tak vás to spojí a můžete si začít psát a vznikají různé historky. Je tady mezi váma někdo, kdo zná někoho, kdo si na Tinderu našel partnera nebo partnerku? Na Tinderu se dá najít skvělej chlap, jenom se prostě z začátku musíte prohrabat tím bizárem. Ale kdybys byla polívka, jaká bys byla? Cibulačka. Cibulačka, proč jako? Protože je dost pravděpodobný, že tě rozbrečím. Se slíkne. Ty mě, jo? Tak na to. Paní to tady komentovala, říkám cibulačka, ona říká, já myslela, protože se svlíkne. Jít na první rande s holkou, která po 5 minutách řekne, že si potřebuje lehnout tobě do postele, to mi vlastně přijde jako dobrá historka. Úplně vysportovaná prdavka. Hlavně ty krásný vlasy. Už tě navedli! Cokoliv ve spojitosti s Itálií znamenalo... Mám na tebe strašnou chuť. A teď si to představte, jo. Jedeme v narvaném kupé. Do Trutnova! A najednou se ozve... Dneska si dáme k večeři pravou italskou pizzu, jo. No, už jdem. A vy asi taky.